Areál zámku Ctěnice hostí retrospektivní výstavu loutek jednoho z nejvýznamnějších českých výtvarníků. Expozice představuje několik desítek originálních postaviček Zdeňka Podhůrského. Muzeum hlavního města Prahy ve Ctěnicích má umístěnou vlastně největší a takovou stěžejní expozici historie pražských cechů, jmenuje se Řemesla v pořádku. No a my potom děláme každým rokem dvě doprovodné výstavy a letos jsou to právě broučci, protože prostě to je taková nejznámější práce, ale jinak on samozřejmě dělal velké množství loutek pro různé filmy, pro divadlo. Tady můžete vlastně vidět takový průřez s tou tatínkovou tvorbou od těch úplně propočátků, od starých.